Kompozice obrázku předchází stisknutí spouště. Je to vlastně naše úvaha, jak zamýšlený objekt zobrazit, tak, aby snímek měl vypovídací hodnotu. Tedy, aby si ten, kdo snímek uvidí, dokázal situaci názorně představit. A také, pokud se nejedná o čistě technickou dokumentační fotografii, aby se na snímek znovu rád podíval. Existujeme a jako samozřejmost vnímáme třídimenzionální prostor. Ale fotografie je pouze dvoudimenzionální. Pokud vyfotografujeme objekt, jak je vidět na ukázce, těžko si jeho prostorovost uvědomíme. Perspektivní kompozice snímku umožňuje u dvoudimenzionálního zobrazení si představit, co je blíž a co je vzdálenější. U středové kompozice se viditelné linie v ideálním případě zbíhají uprostřed snímku. Všimněte si barevně zobrazených linií a jejich zbíhání. U některých snímků může být pomyslný průsečík linií stranově nebo výškově posunutý. U nárožní kompozice jsou na snímku patrné dvě sousední stěny a jejich společná hrana. Všimněte si barevného zvýraznění. Hlavní použití je u fotografií architektury nebo fotografií výrobků krabicového tvaru. Celek se skládá z řady detailů. V architektuře představuje celek třeba ulice a detailem je pak domovní znamení. U několika budov je detailem třeba jenom část jedné budovy. Na fotografovaných výrobcích může být detailem logo. U hodin bude detailem třeba pohled do soukolí. V přírodě bude celkem třeba skupina pavučin a detailem pak jedna jediná s pavoukem a jeho kořistí. Nebo celek bude představovat čiška a detail pak její křidélka. U zkušebních tyčí je celkem pohled na zkušební tyče a detailem pak jejich poškození. U obrábění může být celkem obráběcí stroj i s obsluhou a detailem pak obráběcí nástroj. Stejná je úvaha u konstrukcí, výrobků, motorů. Celek je spíš pro všeobecnou informaci, a detail může tuto informaci umocnit, například přesnost, nebezpečí, soustředěnost, rychlost, pečlivost a podobně. Objekt, který fotografujeme, umisťujeme zpravidla do popředí. To je na ukázkách patrné. Pozadí je mírně rozmazané a souvisí to s hloubkou ostrosti. Připomínám,
že rozmazání pozadí je většinou žádoucí. Kompakty mají objektivy s velkou hloubkou ostrosti a proto je tento efekt méně patrný. V některých případech fotografujeme předmět přes vložené popředí. Zde je fotografovaný předmět výkres a trochu rozmazané popředí tvoří výrobek. Tímto postupem získáme u jinak plochých snímků určitou hloubku. Pozadím může být výhodně vzdálený horizont nebo obloha. Dojem prostoru fotografovaných scén můžeme ovlivnit i fotografováním proti světlu. To je výhodné u snímků s velkou prašností nebo při fotografování průhledných vláken, jakými jsou pavučiny.